Na sebe volají dvě kamarádky a jedna říká: Jani, včera byl u mě tvůj starej. A co chtěl? Hele, jako něco jsme snědli, něco jsme vypili, pak jsme se spolu vychrápali, ale jako že by něco vysloveně chtěl, to ne. Potkají se dva kamarádi na ulici a jeden je úplně na plech, ožralej, 11. ledna. A on říká: Nazdár, kam jdeš? A on: Já slavím Silvestr. Říká: Teď je 11. ledna. No, ty mě zdržuj, ty vole. A přijde ze školy takový mírně chlapec a říká: Tati, oni se mi smějou, že ze mě nic nebude. A říká: Ale prosím tě, neboj se. Tvůj dědek je řezník, já jsem řezník, ty budeš taky řezník. Zítra tě vemu k nám do práce, abys viděl, jak to vypadá. Tak ho veme do toho masokombinátu a říká: Tak hele, tohle je nová švýcarská linka. Takhle zezadu se strčí vůl a vepředu vypadne bůst. A on říká: Tati, je taky linka, aby se takhle strčil bůst a vepředu vypadl vůl. A on: To je tvoje máma. No, přijde takovýhle podobný chlapec do cukrárny a: Já chci zmrzlinu. A chceš jeden kopeček nebo dva? To je jedno, mě to stejně spadne. Ale paní přijde k řezníkovi a vybírá si maso a: Já, vy to máte všechno takhle nabalíčkovaný. Aha, no, tak já si vemu tady tu kotletu v tom balíčku, jo. No, tady tu roštěnku v tom balíčku. Jak se o to maso staráte? On říká: Paní, jako o miminko. Jak to začne smrdět, tak to přebalíme. Táta říká malýmu klukovi: Zítra se ti narodí brácha, tak ať to vidíš, tak tě vemu k porodu. Chlapeček vykulenej, táta ho tam přitáhne a teď chlapeček kouká, teď hlavička. Porodník vytáhne mimino, takhle ho veme, plácne ho. Mimino začne brečet a ten kluk kouká a říká: Ještě mu dej jednu přes držku, ať tam příště neleze. Přijde pán na záchod a stojí tam chlap a takhle mu od něj jdou dva proudy. A on: Ježíš, nezlobte se, že se ptám, je to blbý, ale co to je tohle? A on říká: Víte co, já jsem voják a já byl v Afghánistánu a pod náma bouchla mina a ten šrapnel proletěl podlahou a cvak a od té doby dva proudy. A říká: Jak se nezlobte, ne, v pohodě. No a přijde za týden zase jinam na záchod, tam stojí chlap a 12 proudů takhle. A on říká: Vy jste byl v Afghánistánu? A on: Ne, mě se zase zip. Protože tady byla scháňka po mysliveckých fórech, tak myslivec přijde do hospody a říká: Dejte mi panáka, to je průšvih, to je strašný, co se stalo, to je otřesný. A oni: Co se děje? Ale jezedáci nám nacouvali traktorem do obory a udělali tam díru v plotě a nám to stádo těch divočáků uteklo a všichni na tu nuda pláš novou. A oni říkají: Jasně, jakže panika mezi lidma. Ne, tak ono to žere hlavně žaludy, že jo, dejte. Jak přijde pán do pekárny a říká: Prosím vás, máte chleba? A paní: Jo, chleba máme tři prdele. Jo, tak já za chvilku přijdu, na scháno odejde, vrátí se s taškou a: Tak jeden chleba. Chleba není. A když jste říkala, že jo, máte tři prdele? No to je 6,5, to je hned pryč. To je... Potkají se dva kámoši, jeden říká: Hele, ty jsi říkal, máš nějakou novou buchtu, jo? Jo, jo, novou milenku mám teďko, no. A kolik je? 59. On říká: To si děláš prdel, teď to by mohla být tvoje máma. A on: Mohla, ale je tvoje. Kluk jede ve vlaku a proti němu sedí holka v minisukni na ostro.
čte si knížku a frajer sedí a ona si toho všimne a ty mi čumíš pod sukni, jo? A on, dobře, takže se přiznal, tak ti něco ukážu. Tak takhle nohy a tou pipkou mu pošle jako letmej polibek. A on, ty vole, to jsem v životě neviděl tohle. To je hustý. A ona, půjč mi dva prsty. A on, no nekecej, že umí pískat. Začali jsme pekařskýma, tak pekařskej nakonec. Bohužel teda se zabijou dva manažeři Coca-Coly v autě a přijdou do nebe. Tam letí anděl a on říká, hele, pojď sem. On přiletí a hele, byl by problém tu modlitbu změnit, že by se neříkalo chléb náš vezdejší, dej nám, ne, ale říkalo by se Coca-Colu naší vezdejší. A on říká, to já nerozhodnu, to musí šéf. No tak mu zavolej, ne? Tak anděl vyndá mobil a... Šéfe, jak dlouho máme smlouvu s těma pekárnama? Chlapeček se ptá maminky, mami, a ty jsi chtěla holčičku nebo chlapečka? A máma, no původně jenom umejt vanu. A pak ta samá ženská píše dopis sexologovi, říká, píše dopis a pane doktore, můj manžel je pravděpodobně hypersexuální. Při jakékoliv příležitosti se na mě vrhne. Příklad, ohnu se obout botu, šup, je ve mně. Otevřu sporák, šup, jdu nakrmit dítě, šup, PS, promiňte mi mé roztřesené písmo. Pán přijde na vyšetření, dostane pozvánku od VZP na kolonoskopii a doktor volá do čekárny. Pán Procházk, ale co ten strach v očích? Pojďte dál, není to tak strašný, pojďte. Spusťte si kalhoty, tady se mi ohněte o ten stůl, výborně, veme si rukavici, klesí matlá tím gelem a říká, a Staníku, ne, že se u toho vzrušíš a budeš mít erekci. A chlap, já nejsem Staník. A on, já jsem Staník. Potkají se taky dva kámoši, jeden říká, hele, já tě vídám poslední dobou, já jsem tě neviděl půl roku a teď během týdne třikrát na náměstí, kam tam lezeš? A on, já ti to prozradím, já chodím do té tajské cukrárny. Počkej, jak má ta Tajka mladá tu cukrárnu, aha. No, já tam chodím na jahodovou zmrzlinu, víš, protože ona má vždycky ten svetřík takhle rozeplej a jak ona se nakloní pro tu jahodovou, víš, tak já vždycky na špičky, jo. Ona nemá velký prsa, takový roztomilý, ale vždycky očumuju, no, tak vždycky jahodovou si dávám. Třeba oříškovou si nedávám, to ona se musí úplně naklonit a většinou jí spadne fogl do vanilkový. Pán sedí na baru a dopíjí skleničku a už je trošku jako namočený a tam sedí taková dáma s drdůlkem kabelku na klíně a dělá na něj. A on, my se známe, ty vole. A ona, já mám vaše dítě. A on, jo, ty jsi ta štětka, jak jsme si ji objednali, jak jsme se loučili se Svobodou, jak jsme ji tam na tom kulečníku. A ona, já mám vaše dítě ve třídě, já jsem třídní učitelka. Chlap taky na Silvestra říká, miláčko, a co si pustíme na Silvestra? Pustíme si fotbal anebo porno? A ona, pustíme si porno, fotbal už umíš. Nebyl tady ani jeden ze Slovenska, tak aby jsme nezapomněli na naše bratry a na Bači, tak Bača sedí v salaši a čte si popradský deník a přijde holčička a říká, ocino? Ano. Co to je robiť fajku? Opýtaj sa mamičky. Mamička povedala, že to nevie. Ano, to je pravda.